Jan Bauch patří k nejvyhledávanějším českým malířům 20. století. Nejžádanější jsou jeho práce z 30. let, za které se v aukcích utrácí doslova miliony. Ale ani jeho práce, které umělec namaloval po roce 1945, nestrácejí jeho obdivovatele zájem. Jsme velice rádi, že můžeme v naší aukci nabídnout dílo Detail katedrály, které umělec namaloval v roce 1967. Nese veškeré znaky typického a zároveň mistrovského díla tohoto autora. Význam této práce určitě podtrhuje to, že obraz byl reprodukován v Bauchově monografii, byl několikrát vystavován na Bauchových výstavách v 80. letech a to především je potřeba zdůraznit jako dílo zapůjčené samotným umělcem. Bauch totiž tento obraz měl dlouhá léta ve svém majetku a s tímto pro něj jistě klíčovým obrazem se nechtěl rozloučit.